jsou nejhezčí, však to každý dobře zná. Povinnosti otce, hlavně Stárky, jsou moc krásný. Myslel jsem si, že to nezvládnu, ale je to fakt nádherný. Jo? Ten pocit, to je nádhera. Vlastní, nebo spíš to družení, protože mamka oblíkala si, kde mě to lakovala nechty, takže... Ale dlouho trvala příprava oblíkání? To trvalo, no, tak hodinu a půl, ale samotný kroj, tak 20 minut. Podníček máš kolik? 3, normálně také holky. Takže vás tady vítám u starosty na Hodech, tady u pana Helmy, jestli můžeme. On nás vždycky krásně pohostí a my se tady strašně užijeme, protože konečně se nasnídáme, naobědváme a všechno. A já obdivuju ty Stárky, jak to v tom počasí zvládají. Pořád usmívají, dobrá nálada. A nám je jedno, jaký by bylo počasí, prostě my to vždycky obejdeme a nám je to prostě jedno. Prostě jsou Hody a my to musíme zvládnout, všichni. Potřebuju někoho, kdo je ochotný projít prostě sídliště. Jo, tady jsou udělané, je tam 7 bytovek udělaných. Tam se nevyznám, já se vyznám tady. Takže to bude chtít někoho, kdo je sídliště. My půjdem sem. Počkej, to se potom rozdělí. Tady nikdo nebyl ještě. Ne, tam už byly holky. Jo? To, co je zakreslený, tam jo. Už jako byly. Jo? Tak chodím tady s bratrancem. To je sestřenice.
mamkou se podívat na, na stárky. A moc se mi líbí na stárkách jejich kroj. Co nás čeká? Tak ještě do obejít celé město, hlavně Žižkov, protože ten se vždycky zapomene, že to ní, my víme. My už jdem poplatně za stárky spolu, ale dvakrát jsem ju zanedbal, no. Vyměnil jsem ju dvakrát. Ale mě to nevadilo, já jsem byla ráda. Ona byla ráda, ale teď to chcem právě utnout, my chceme být naposled letos, tak si to chcem pořádně užít, protože necháme to už na mladých. Ne, že bychom byli starší jako, ale... Ale, jako hodovsky jsme staří. Ale rádi bychom to nechali už na další generaci. Tyhle hody se povedou. Vlastně si vedu. Tak. Samozřejmě se to líbí, to je moja parketa, jo, to je takový celoživotní můj koníček, hody, muzika dechová, takže se vždycky to těším. A vždycky si říkám, jestli příští rok zase to vydržím, přežiju to do příštího roku, byl bych rád ještě. Co bych řekl divákům, já jsem byl už 4x za stárka s tímto rokem a myslím si, že už touto čtvrtou stací to pro mě končí a předá se to mladším. Tak mě k tomu přiměje kolektiv těch lidí, no tak já když tady mám Toníka, tady Ondru, Lukáše, to jsou všechno moji vrstevníci. Bude půlnoční překvapení asi Moravská beseda. To je tančila novinka. Jsem. To je novinka. Ale asi před 5 letama. No to je moc let. Před 5 rokama jsem šel poprvé, takže to je moc let. Přijde hodně lidí, aby jsme to zvládli, protože... Mě bude muset chudák vyzvedávat a tam moc si na to nevěřím. Tam je hodně zvedaček a my to musíme zvládnout. Tak... Ještě daleko, nebo máme toho před sebou strašně hodně, takže a my to teď všechno zvládneme, tyhle hody se povedou. Yeah.